Ahoj všichni, vítám vás u páté části mého let's play na hru The Sims 3 roční období. Tak, jdeme se podívat, co se kde děje. Elizabeth se sprchuje, teď jde do ledničky. AJ se vybavuje s kolegy v práci a je nějaký nespokojený, nenajedený. Aha, ok, já teď vidím... Co? Kde je klec? Wilson? Ježišmarja. Dobrý, tak tam se děje něco určitě zajímavého, ráda bych tam nakoukala, bohužel nemůžu, můžu si to jenom domyslet, co se tam děje. Tak, a teď jsem tam měla mega velký lag. Ano, než se to trošičku rozjede, tak to trvá. A vidím, že pro děcka už asi jede školní autobus, takže come on, guys. Házet podkovy můžete až pak. Nevím, kdo teda vyhrál. Kde je Stefan? Už dávno v autobuse, Perez. Měla by si přidat, holka. On taky házal podkovy, Stefan? Já nevím. OK. Ne, tam nechci. Jdeme zpátky k Elizabeth. Ona pak jde co dělat? Nabourat se do informační databáze. Proč to jde dělat? Já se to nepamatuju, co se tady dělo minule. Ona chce kostium? Nope. Naučit se nový recept. Jajsp. Hrát podkovy s nějakým simíkem. Předvést fantastický ohňostroj. No to chceme, ale já nevím jak. Koupit si kamna alespoň za tisícovku. Ježišmarja, teď máme 453! Jenom. Je, ale ona se moc nevysprchovala. Teď je nějaká celá špinavá už zase. What the hell? OK. Tak jo. Hodí sprchu. A jdeme hnedka sem, jdeme k počítači. No, nelaguj se ty hajzle. A online randění, wow. Co jdeme dělat? Vyšetřovatel, nabourat se do informační databáze, hledat nový vyšetřovatelský... Budeme hledat vyšetřovatelský případ. A přetočím to. Mrknu se, jak dlouho ještě na tom je AJ. Je to nějaký špatný s ním. Tak, ať poleví. Ať se jde na jídlo. Vy jste najíst. On je půlněk? Ne. Co se děje Stefanovi? Co chce zabít Paris? Zrušit přátelství jenom. Dobrý? Nebudeme to rušit. Urazit teenagera. Ne. Nastražte past. To by mohl. By klidně mohl. Jedeme. Však ten taxík musí stát nějaký prachy a my si jezdíme zadarmo. To je výhoda. Top. Jedinej volný počítač. Nemůže ho ona ukrást? Potřebovali bychom ho. Jsi taky zastaralý, ale funguje. OK. Klop. A ty pojedeš sem po škole. Na vstekanče. Tak, Erin Kennedy chce vydírat jednoho z místních obyvatel. Nejsem si jistá, proč, ale klient takové věci vysvětlovat nemusí. Musím se sejít s Erin a zjistit další podrobnosti. OK. Hlásit se? Žu, ona ho rozbila, jediný počítač ve městě. Kdo to opraví teď, jako? To Stefana zabije. Pane bože. Kdo to je? Rebecca Frost? Rebecca? Rebeko, co to s tebou pro Bůh je? Kdo to s tebou co udělal? Oh my freaking god. Kde máš vlasy tam ty a... Great style, girl. No comment. Tak, já to takhle přetočím. Kde to jsme? U kamene? What? Chyťte rybu. Nechytíme. Co to je? Kde to jsme? Co to je? Kariéra armáda. Like, really? Ta holka? Erin Kennedy. Hello, girl. Erin Kennedy chce akorát nějaké informace na siminku jménem Zelda.
Ale nechci říct proč. Po téhle práci budu špinavější než měsíc stará houba na nádobí, ale tak už to dnes chodí. Měla bych prohledat poštu a odpadky na místě, kde Zelda mají bydlí. To je docela dost splnitelný a bydlí tady kousek, takže to hnedka projedem. Pokusit se najít stopy. A kde má koš? Tady v popelnice. Díky, ona je tmavá, mě se to strašně líbí. Tak a jste v neděli, už přejít z té školy. Wow, AJ povýšil. Great job, dobrá práce. Nebo spíš dostal přidáno, pravděpodobně. Náladu má vysmátou, což je super. Našla něco? Proč si nevezme rukavice, bože? Proč tam vtrká celou hlavu? Wow! Tak, v poště ani odpadcích jsem žádné kompromitující informace nenašla. Nahlásím nález a vysvětlím, že pokud chce Erin Kennedy něco, někoho vydírat, tady nic nenajde. OK, takže nahlásíme, že jsme nic nenašli. A gratulujeme, Elizabeth získala od Rady města Sunset Valley nový titul vyšetřovatelka menších případů. Congratulations. Prachy, prachy, prachy. AJ taky přinesl nějaký peníze. Hej, a ty nikam nechoď. Mohl by ses jít zahrát fotbal na letní festival. Já se mrknu. To. Ať se jde zahrát, trénovat. Penalty proti, je tady někdo? Jsou tady nějaký lidi. Eiffel! OK. Ať trénuje s El Penal... Ať dělá penalty? Kope penalty, se říká, že jo. Ať kope penalty s Eiffel. I like it. Ona je taková, aby nestloustla, tak to uděláme takhle. Tak jdeme zase za Kennedy. A koukám, že Stefan už pojede do knihovny za chvilku a malá Peres ať jde domů. Ježíši Mare, ohlaš to. Tak. Vyřešili jsme tři případy a moment, zastavte se na radnici pro svoji odměnu, kterou je vyšetřovatelová trofej cti. Wow. 1366 už máme, to se mi líbí, už máme asi pravděpodobně na počítač, takže i kdyby byl rozbitej, tak nám to absolutně nevadí. Vybereme si odměnu. Because she's gorgeous. Stefne, where the fuck are you? Co tady děláš? Máš jít do knihovny. Co, chceš někoho zmlátit? Stefne? What the hell? To není knihovna, tady je knihovna, že jo? Ale ne, je furt rozbitý. Tak zkusím něco, doufám, že ho to nezabije, bože můj. Proč se blíží? Teď nemusí. A proč to má jako pořád? Já chci, aby to neměl. On to zvládne opravit. Teď. To nevypadá, že by... Že by někdo děkoval za zásluhy? To spíš vypadá, že... Bože můj, no radši nevím. Radši to nebudu komentovat. Tak, a máme nějakou odměnu? Wow, trofej ctí, za kolik to je? Za 0, tak to asi neprodáme. OK. A máme tam nějaký noviny hnusný? Nechci to tady mít. Faj. Tak, a jdeme... má hlad, takže zkusíme zúčastnit se soutěže jedlíků s AJem, ne. Není to... Je to Roxinka. Pojď sem, každopádně. A ty sem taky můžeš jít. Ne, házet po sobě. Proč tady nejsou žádný cizí? A maličká má hlad, Peris. Tak, přejedeme dom.
a nají se vaflí, bude se vysprchovat a bude se hajnout, ať odpočívá prostě. Tak, já jdu za Stefnem. Ježiš, on se, on opravdu asi nemůže být moc takhle. Hej, on to ale opravil, tak proto jsme tam byli, že aby si založil nějakou online seznamku. Nepliš se? Ukončit mimoškolní aktivitu? To ne. On si nemůže dát online? Teenager se nemůže... On fakt nemůže si založit online seznamku. To je v prdeli. No, tak jdu. Co s tebou? Až budeš mladý, dospělý. A kde je ta Eiffel? What the hell? Tak dáme trénovat. Co to je za kočku? Proč tady jsou jenom zvířata? Koralína! Wow! Koralíno, bacha, to nekopne do tebe. To neumí. Roxino, ty taky mazej pryč. Proč tady asi stojí jenom zvířata? Tady je nějaká ženská. Kdo to je? Stylistka Agnes. A tady je Erik zase. Je, dělej, to je tvoje šance. Současně se soutěže jedlíku. Mazej, Elizabeth, vyhraj to. Oh shit, Atlas ta bude mít možná trošku navrch, taková silnější. Erik jde soutěžit, dobře. Ještě někdo přijde nebo vlád? Já mrknu na Stefna. On je takový chudák. Tak umej nádobí, oni na tebe třeba budou hodný. I když pochybuju. Je tady úplněk. Já si myslím, že by neměl asi nastražovat sprchu. Co to bylo? No do prdele. No a to je přesně to, co já nechci, že jo? Takže když mám tady takhle vyplivnou se zombíci na úplněk, tak použiju cheat a prostě ho smažu. Takže to stopnu. Tak a zombík nikde. A doufám, že už se neobjeví. A máme asi poštu? Vzít poštu. OK, vezmeme poštu a pak bude teda spát. A jdeme se podívat na ně. Proč on netrénuje? What the fuck? Dělej, trénuj. Dobrdele, on je Erik rychlejší? Ne. Shit, on to vyhrál. Ale on je kouzelník. On to určitě někam dal ne do žaludku. To prdele. To mě štve. Budeme fakt čekat na ní, než to dojí. Jo, chci něco vyhrát. No. To nevadí, tak určitě příště třeba vyhrajeme a jdeme spustit zase nějaký ohňostroje. Čtyři jsou tady jenom, ještě tady. Chceme spustit všechny. Jestli schválně splníme přání předvést fantastický ohňostroj. Ne, ještě jsou tady. A třeba jich bude stačit míň, co já vím. Tak a Erik jsem chtěla říct, AJ pojede domů. Jde domov. Tu, navigace. Tak, fuj, jak je to s tím úplňkem všechno takový divně zabarvený. A co udělá první, tak si bude asi dát něco rychlého k jídlu. Stačí mu džus. A bude se vysprchovat a bude zalehnout. Jesp. A ty, Stefne, by ses měla trošku pospíšit, než přijede táta, nebo zase bude zlé. Už jede domů, dělej. Tak se vykašle na tu poštu. Proč to tak trvá? Fuj, se lekla. Ah,
bože. AJ Krok začíná mít pocit, že na ně něco leze. Ne, on je nemocný. Oh, nápor bakterií. AJ se cítí nakažlivěji než obvykle. Asi by měl zůstat doma a být v teple. Ostatní simíci onemocnit nechtějí. Oh my freaking god. To je jako když mají psi blechy nebo kočky. Tak pokud on přijde do kontaktu s jinýma simíkama, tak to pravděpodobně dostanou taky. OK, takže zítra nepůjde do práce, pokud mají do práce. Mají do práce, takže zítra zavoláme a nepůjde do práce. Protože nechce, aby byl nemocný. No a to máš z toho fotbalu, jako. A máš to za to, že jsi zlý na svýho syna. Oh shit. Elizabeth, děláš bordel. Kde to je? Schválně se podívám jenom takhle. Wow, ty hvězdy. I like it. Ježi, to je úžasný. Už letí. Wow. Drž. To je taková pecka. To je duha? Jú. Awesome. Tak. Eriku dělej. Teda Eriku. No vidíte, už mu říkám Erik. AJ. Musí to tak být hlasitý? Já to přetočím. Si to vyplnilo. Co se stalo? Už letí poslední. Tak ještě nějaký zkusí odpálit. Šon už si chce hrozně spát. Kouká na to vůbec někdo? Dá se na to koukat? Tady nikdo není, tady někdo okouní. Co dělá? Kouká? To je nějaký zloděj. Teď děláme pro zloděje ten ohňostroj. Ono se to tam vždycky jakoby netajně sledovat. Tlost už je asi odpálený. Zkusíme odpálit ještě další dva. A pak končíme, protože já nevím teda, jak udělat co. Fantastický ohňostroj. Tak třeba potřebuju nějaký jiný. Oh. Se jí nepovedlo nějak. Pravděpodobně potřebuje možná ještě nějaký jiný typy. Ještě odpalí mě tyhle dva poslední. Tak uvidíme. To zvládne. Neusínej. Konečně je Stefan zase takový jako dřív. Domácnost může zase volněji dýchat a bude normálně chodit. Už nebude retard. Jú. Hej, ona čeká taky tohle. Už teda předvedla fantasticky. Ne. Byl fantastický, podle mě byl úplně naprosto fantastický. Nevím, co se tady komu nelíbilo, spíš nikomu, protože na to nikdo nekoukal. A Elizabeth konečně pojede domů. Já se podívám, jestli už Paris nebude vstávat, bude za chvilku. Se udělá úkoly určitě. Tak co, ty vado, ale teď ona se nakazí, když bude vedle něj stát. No stát taky vedle něj nemůže, ale nemůže vedle něj ani spát. Vem si Coldrex a něco na imunitu, abyš vedle něj, ale ukáž, já bych k němu moc nešla. Je to čemu sice nudle, ale a jo, tak to riskni, no, jsi jeho žena. Co můžeš dělat? Asi chrápe, protože má ucpaný nos, podle mě. OK, nechat si namalovat obličej. Do you want that? You want that? OK, já to střihnu. Tak, Paris bude vstávat. Co ona potřebuje? Ona má nízkou společenskost, nevadí. Dá si rychlé jídlo a chleba s marmeládou. Ona se ve škole bude bavit s kámošima určitě. Může vybrat, ona nemůže vybrat schránku, what the fuck, to zvládne. Proč by to neměla zvládnout? A bude si udělat domácí úkol? Ona má co ve škole? Vojku.
Cool, cool. Už jdeš? Nekecej. Kdo to řek? Stefan. Mluvíš na mě česky, to se mi líbí. A půjde na záchod, půjde si hodit sprchu. On se blíží jak debil pořád. Shoot me. Ne, a zombík. Jděte do prdele, my tady máme reálný život. Nesarčte mě. Kde? Jdi do prdele, Ivový Miku. Vůbec ho nikdo nevidí. Tady se nic neděje. OK. A hádám, že je Tlosta nebo poslední zombie, kterýho jsem smazala, takže já si určitě nainstaluju do hry mod, který odstraňuje všechny zombíky a negeneruje a myslím si, že to bude to nejlepší. Nebo prostě nastavím to tak, abych tam ten úplně vůbec neměla, nebo já nevím, abych měla furt třeba vnovu ten měsíc. Strašně mě to štve, že tam ty zombíci chodí a prudějí. Tak, a Stefan si určitě taky prodělal úkol, ten je na tom jak. Trojka jak vyšitá. To je dobrý, trojka je dobrá. Já nechci, abych chodil jako retard. Bože můj. Co by si napsal do té seznamky? Jsem fajn kluk. Je mi 16 a chodím jako retard. Doufám, že ti to nebude vadit a že si se mnou sejdeš. Co chci dělat zase? Uspořádat večírek u bazénu. Co je? What? No samozřejmě další zombík. Den odpočinku je tady. Užijte si teplé počasí, ponořte se do bazénu nebo se jen tak projděte na letním festivalu. Na den odpočinku si můžete udělat volno v práci nebo ve škole a prostě relaxovat. Můžeme? To je dneska? Takže nemusíme dělat úkoly. Takže nemusíme chodit do školy. Vážně? Chci to písemně. Telefon je nemocnej. Nápor bakterií. Takže to ona nechytne. S ním spí. No asi pojedem k moři a... hrát podkovy se nějakým simíkem. To prostě vymažu, to nejde udělat fantastický ohňostroj. Je ten zombík. I když tady jsi, tak my tě nevidíme. Vůbec si tě nevšimá, jsi normální člověk. Či simík. Ah! Úkoly hotové. That's really freaking awesome. Tak, Peris půjde na záchod a... půjde se dívat na telku, než se všichni probudějí. Táta bude doma. Dneska bude se léčit, bude v teple. A pravděpodobně... on jde až za den, takže to se vyleží. Já si myslím, že se vyleží. Půjde si dát něco k jídlu. Elizabeth se půjde uklidí sprchu. Ne, necháme to na tátu, oni pojedou prostě ven. Osprchuje se a já si myslím, že vyrazej společně. Zaskákejte si panáka. Jakýho panáka? Já bych si dala panáka. OK. Tak jo, mami. Robice. Co ty tu? Nechoď tady, bacilonosiči. Jít na letní festival, smůla, zapomeň. Zase kouká nahoru, že jo? Ona je zvláštní. I like her. Co ti dělej, to zvládneš. Dělej hysterku. Bon appétit. Zase plank? A co bude on dělat doma, ale? Co by mohl dělat? Mohl by vynést odpadky, mohl by konečně už vzít poštu pitomou a... co by mohl tak dělat? Co s ním? Vždyť on je úplně... nepoužitelný. Co on potřebuje do práce? Členové štábu má špatně a určitě bude potřebovat charisma. A máme zrcadlo? Máme. Tak jo, tak bude nacvičovat projev. Myslím, že mu to neuškodí. Tak. Chystejte se, děcka, chystejte se. Hm?
to je. Elizabeth dostala dopis od Simíka jménem Erik, stojí v něm. Vím, že tohle vás asi překvapí, ale jsem do vás úplný blázen. Myslím, že bychom se měli dát dohromady a pak se uvidí, co bude dál. What the fuck? Eriku? Are you freaking fucking crazy? Já vím, že on měl krizi středního věku, když jsme dělali gameplay na Showtime. No a... A že chtěl se rozvést s Jenny? Chodí s Jenny? Ale tohle... Elizabeth právě dostala poštou dárek od Simíka jménem Michael. Na kartičce u něj stojí, myslel jsem na tebe a říkal jsem si, že tohle by se ti mohlo líbit. Zavolej mi. Elizabeth? Asi máš průšvih, protože tu poštu vybíral AJ. Elizabeth, zlatíčko, musím se promluvit. Chodí ti nějaký divný věci. Mně? Kdo by mohl psát mně? Tak jdeme. Už to máš dodělaný? Nepotrestat. Ano, nepotrestáme. Co chce odpustit? Wow, hodná maminka. Já vím, proč všichni tak milujou, protože she's fucking gorgeous. Divný. Hodná mami. Jo, už to bude chodit jako retard. OK, tak ona mu odpustila. A... Ta. Protože udělal úkol. Určitě proto. Kde to je? Tohle nechcem. Vytvoříme partu. A vytvoříme partu i s Paris. Paris? Přestaň koukat na ty horory a pojď se. Ahoj, Tubes Pansaki. Má Kirixili Prakeny? Sasame bonita. Nipa blue. Salon ray. Ty nech se zbláznil. Tak. Ty ne. Ty jo. Pozvat. Ježíš, proč to nejde jí přizvat? To snad není normální, ale pravdu. Ji nemůžu ani připojit k tomu. Navštívit Spartou pozemek. No ale malá Peres tam pojede taky. Může jít s AJM jenom? What the hell? Nechápu, absolutně ne. Tak, mám na pláži. Vaříme něco k snědku. Dětka si můžou dát tříšť, ukážu vám ještě tříšť a zatím to ukončíme. Podávat k snídani, co si dáme. Tofu, rohlíky, vegetariánský, ona je vegetariánka? No, she's not. Tak si dáme hambáče normálního. Ona jde na kole. Chudák. Tak, my dáme ani lehátko, ani nic, takže se nemůžeme... On chodí furt jako retard, já ho budu muset asi restartovat. Přestaň, prosím, přestaň! What is wrong with you? I don't like you. Ty mu fotku, ať se probere. Bože! A ona se asi sluní. Malá letní zábava, ale to trvá jen několik krátkých měsíců. Paris chce jít ven a užít se ho na maximum. Tak, se běž vykoupat. Mazej. A ty taky, ty retardé. Já bych ho fakt nejradši resetovala. Asi to udělám, protože už mě to fakt nebaví. To je bug. Tak, a resetovala jsem Stefna a teď bude zkouška toho, jestli... Ha, máme na výběr z ledových tříští z příchutí. Třešňová, limetková, citronová, hroznová, modrá, malinová anebo duhová. Tak zkusíme hroznovou třeba. A teď bude zkouška toho, jestli umí chodit. Normálně. Tak ty byl, to snad není možný. A kdo mi poradí, co s tím mám dělat? Pane bože. OK, tak jo, tak kdo vidí a mohl by mi poradit, co s ním mám dělat, tak ať mi napíše do komentáře pod tohle video. Protože reset jim opravdu nepomohlo a ráda bych mu nafackovala, bohužel to nejde. A možná, že nějaká nákladná operace by to mohla spravit, ale... nejsem si jistá. Dobře, nese se svojí... No tak je trošku divný, no. Ale prostě ona je takováhle vada, že jo, vlastně ve finále.
tak budeme dělat, že prostě nějaký divný. No, tak se stane. Každopádně, kdo by věděl, jak pomoci Stefnovi, pište do komentářů. Ježišmarek, kde je Peris? Peris? Ne, moc daleko. Tam je nějaká rybka, bacha na to. Není to žralok? Zjistíme, co to je. No, ono to vypadá nějaký velký, jako... No, to možná trošku žralok je. Takže jestli nechceš přijít o nohy, o normální, tak bys neměla plavat zase takhle daleko, děvče. Je, co to tady je? OK, tak jo, tak jsme si to užili, mějte se strašně krásně a když tak pište, kdo jde do vody? Oni jdou další, cizí nějaký? Mě baví, oni fakt jdou do vody? OK. Mějte se úžasně, skvěle, krásně a hrajte The Sims! Ahoj!